Ahoj, já ti nazvávám Farlogu. Dneska jsme byli z opět lesa. Zase pálit jako minule. Minule jsem koukal, že jsem měl pilku tupu jak prase. Jsme ji nabrousili. A jdeme dál pálit, no. Ještě něco máme. Ještě tam máme teda celý den spodek, jo, ale ještě tady to je hodně, když ještě jdu dořezat nějaký tyhle kousky. Jo, jo, jo. Kratší, aby to bylo krátký. Jo. Tam nějaký větr ale zádu, jo? Když to pokrátíme, celý bá dává do volně. Ekologie svině jak svině. Fuck you, Greta. Jak to byla pointa? Jako v minulém videu. To se jiný se na to koukal. Mě je pěkně to pouzera. Ale se pořeže že u země. Ty ruka skytne o zem a... Tenhle švrk se vyřežím trošku. Jo, momentálně se tady vytěžilo asi kolem 1000 kubíků dřeva, no. Nějaký modří, ale většina švrk.
trámy, ne? Jo, trámy tady, jako už trámy sám. Je už je čisto. Trámy. Druhej, kurva. Tak mu se vypípala všechno, ale... To seru. On to bude pro děti. For kids. No, spíš od toho trošku odhází, od toho pařezu. Musím ho doházet víc sem, no. No, tam víc. Aby jsme tady fakt zase nehasli, a ono je tam mokro, ale... Ono jak to chytne žár, tak... Tak já pro ně dojdu. Jo. Já jim budu jenom dvě na traktoru. No a už není hezky, jo? Už není hezky. Jo, na viják máme Uniforest, Stirtunu, Eko. Že... na tohle ta paráda, na tohle vytahování. Pomocník velký, no. Tady jsou ty stromy, tak jak tady je ta ohrada, tak ta ohrada značí jasně náš pozemek až, a tak až dolů k potoku. Teď si naše otáme to až pod cestu tamhle. A tady jsou asi 2 hektary, myslím. Celkově máme kolem 7, nějak 7, myslím něco možná. Nahlášení to máme, že pálíme, takže kdyby se něco stalo, tak je to všechno nahlášený. Takže bez problémů. Tak to má být. Bude teplo, ho, už jsem se zahřál dost. Stromky už jsou vydaný. Máme asi kolem 4000 stromků. Tenhle vršek ten se dělal v loni, byl vejvratěc a kůrovec. Takže to se letos vysází na hře. A že se vysázelo tady dole, se vysázelo to na hře, kousek. Příští rok tohle asi. Takže práce, hambaději. Dřeva, že nevíme kam ho dát, kdybyste někdo chtěl palivo, tak... Tak napište, umím se nějak dohodnout. Ohej, co? To je zanedbatelný vojím proti tomu, co je v Austrálii, to je strašný. Tam jako se to výjimku hodně kontroluje teda. To je smutný. A pokud můžete, tak jim přispět nějakou korunu. Já jsem jim taky přispěl. Vožili, nebo jak by to řekli ty Slováci. Voželaj, voželám. Nějak to pivo radši a dám nějakou korunu někomu, kdo to potřebuje víc. Takže ahoj, já tě vynahodím do našeho farmlogu. Teď si dáme hezky, doplníme se pilku a dolejem. Budeme řezat ještě ty... Budeme si nařezat na vazbu. Ještě, aby jsme to už měli
hotový, aby jsme si to jen pak naložili. Dolejeme to benzín. Kurva. Já pak to mám domů, jo? Jo. Máme ten, akorát nemám šídu, kurva. Nemáš? No tak to budu Míru, tak já se zmu Míru a... No tady nebude, já vím, já mám ten. Tam, ale tady by měla být někdo. Bacha. Já jsem ji nechal sem těch modlákám, že jsem... Tak jak jsme nakládali to dřív, jak jsem jí to tam řezal. Já jsem tam ty modláky. Jo. Tady je. Tady. A co to máš? To je tuška rozlámaná. Tak. Je. Ty vole! Co je? A nejde zlomit. Kaž? Jednu jen celou. No taky nech celou, aspoň si mi bali držet. Tak si dej to tam na dolej to na hry. No, když mi tak teď vydlá, zavolám tomu listovku, když mi tak někdy bylo to, tak by se to tam namožili. No, ach, já bych... chtěl dřevo, tak si ho můžete i vůbec dřeva tři prdele. To by byla zdravý tohle. Bylo jako zdravý, no. To není schnilý. Kolik z toho budeš dělat teda? Rádně to zamačkni. Kolik teda budeš to? Pětky. Co? Já mi pětky chtěl, jak si hledat. Kolik má na 5,10? 5,15, 5,17. Musíme dva přidat, tak. Pak zase přidáš ty dva, jo? Jo. Uděláme 10. 10, 34. Dva přidat, ne? Jo, jasný. 10, 30, 32. No. A teď to bude, počkej, to nám nevyjde. Jde 15. Bude udělat, teď udělá 15? Jo, počkej. No, pust. Teď já to označím, budeš to tady držet v tom. Tohle si dám na tahání. Kde ty? Měříme teda vy. Tak. Máme taky teda něco na prkna. Jsme si vybrali nějaký ty lepší. Takže. Máme sem.
trka kurnja. Startujeme si teda jeden tam pro jeden strom, táhneme k ohni, ořežeme ho. Ořežeme ho. Ořežeme na metry. Musím se sundat asi řetěz, ale to nevadí. Ona mezi pařeze začíná. Dobrý. Končo. Sundej z toho ty řetězy asi. Nebo ten. Zapnu ještě. A to jenom si lano. Ne, tak to je tady k tomu. Jdu k tomuhle také v té tašce. No. Vytáhneš ho vrškem. Až jsem k ohni. Jo. Šup. Vážím si ho. Taky takhle. To uvázat. Šupa, hop. Mě to nevyjelo. Zajistíme se to. Tak. Zajistíme. A on bych půjde do toho, víš? Ale se smezal ostro mě. Radši. Zvedneme si to. Máme asi vytěžíno kolem 6000 kubíků z tohohle lesa. Thank you.
to ohrožen. On to může řezat? Jo, tak já sám ještě pojedu do promíru. Jsem mě nejde do benzína, snad ne. Dneska nádherně. Až se z toho úplně opocený, z toho celého. Ještě do teplu normálně a ještě kouřu toho ohně. To je úplný žár. Tak. Rozmrznu to mokro jak svině. Tak. A jedem. Šup. Padá všechno, to všechno padá, je to v piči, všechno to padá, jak už tady nemá žádnou oporu, kor, tyhle ty malé, no, čistíme, už ta pila je dost tak tupá se, to fakt nemá cenu furt měnit, kvůli tomuhle na brusy, protože za chvilku to je stejně to samý, a tady, tak. Snad mi to nesevře pilu.
Takhle. Se nám moc blízko ohně. Tak. Jdem to tam. Je to zasraté, ale to se umeje. Snad jo, snad to pustí, jo? Jo, by mohlo. Tak i když tady ten pařes ten tomu nebude krapet bránit, ale... Tak, vezmem si to. Otec mě to učil takhle. S kyháčkem směrem ke kmenu, kdyby to budu tahat, aby se mi to nevylíklo. Zaháknem. Tak. Bacha, jo. Dobrý. Co dobrý. Jsou delší kvůli tomu, kdyby náhodou mi zběřá, kdyby náhodou praskla, no, tak aby to nezabila. Škurné má, to nevadí. Je, ne. Oběť to, tak, šikovnej. Šikovnej. Šup. Zkaž komu. Je to nejlepší. Jebka. Je, na tohle stačí. Vyníme otáčky. A valíme. Co nejvíličku ohni, ty vole, moc, aby nevadí. Co nejvíš v ohni, uříznu vršek, hodně ho do toho a se to rozdrží na metry. Ale to už mám sem dávat. Počkej, kusit ještě. Dobrý. Tam se dávat nebudu, už to jenom viděli. A ufám, že se ti fakt líbil. Jestli jo, nezapomeň na like, odběr, dílej, komentuj. A u dalšího fanlogu se měj. Měj hezký den a dar. Your love for me, take it now.